suggestions? Tak, vás vítám na vyšší schůzce, vás tady hodně dosti rád. Začneme od začátku, dejte do toho všechno, ukažte sobě i rodičům, že jste trénovali poctivě, že jste na sobě pracovali, no a mě ukažte jenom, že to umíte a nebo to budete. Ano? Já jsem slyšel, že se to mohlo, ale nebyl jsem si tím jistý.
že ty otázky se používá nebo nepoužívá. V Čechách se to nepoužívá, protože ven na závody, tam se to používá. Jo? Můj postoj? Opravdu další. Díme. Time!
Neumí naši manželi, tak je umí učit Ježíšu. Učím od Pána. Ďakujem. Thank you.
Yes. Hey!
nahrazovat rychlostí a výbušností. Dřív nebo později
budete cvičit špatně. Vždycky trénujte tu techniku, máte tady chvíličně zrcadlo. Klidně se postavte před tréninkem, když máte chvilku klidně 5 minut po tréninku, postavte se, dívejte se do toho zrcadla, postavím se do hlíku radši, podívám se, jaký mám postoj, musím se sám sobě v tom postoji líbit. Když se budu sám sobě v tom postoji líbit, tak se budu líbit i ostatní. Ano, víte sami sobě trenér. Dívejte se tam, kde kluky houkáte. Snažte se opravdu, když máte nižší pásy, na střed toho těla. Ano, je pravda, že můžu jít se správně na střed nebo houká, ale klidně pohybě. Nových věcí se nedělá, ale říkám, je to zase podle těch líní, které to tak vážně. A pracujte na těch technikách, dívejte se. Základní technika vás bude provázet celou dobu. Jestli si myslíte, že uděláte černý pásek a nebude cvičit se kvěn čokocuky, tak to je mýlka. Právě až uděláte ten černý pásek, tak začnete cvičit se kvěn čokocuky, protože budete být perfektní. Protože to musí být špičko, když se postavím před dítěti, potom tak bude to nesnačka. Takže to nepodceňujte. Jo? Tak. Pokud tam byly nějaký drobotinky, nějaký chybičky, všechno se dá časem odstranit cvičení. Hlavně vědět, že jsem to chyby udělal. Hlavně vy to musíte vidět. To, že vám to trenér řekne, nebo já vám to řeknu a hodíte to za hlavu, bude špatně. Sami si najdete ty techniky, které víte, že vám nejdou, že vám nefungují. A trénujte, protože ty jsou potřeba zpátky. No. A teď tady vám. Čtvrtek. Hey! Gratuluję.